Mamocentrum ve fakultní nemocnici Bulovka používá všechny dostupné diagnostické metody k vyšetřování prsu a dovolím si tvrdit, že naše péče je natolik komplexní, že je v souladu se světovými poznatky a takový rozsah diagnostických vyšetřovacích modalit máme asi jako jeden z největších v rámci České republiky. Ano, samozřejmě, všechny ty metody, které vlastně využíváme v rámci mamodiagnostického procesu, jsou pro pacientky bezpečné, protože my jsme centrum, které je akreditováno ministerstvem zdravotnictví, máme status vlastně screeningového centra a tam je skutečně pravidelná kontrola všech těch přístrojů, které používáme a zároveň je kontrola i našich výsledků, jestli pracujeme dobře. Když se jedná o ženu bezpříznakovou, to znamená, nemá žádné klinické příznaky, nehmatá si žádnou bulku v prsu, tak a je starší 45 let, jednou za 2 roky podstupuje screeningové vyšetření, mamografické vyšetření. V případě, že mluvíme o diagnostické mamografii, jedná se o ženy, které si něco v prsu našly nebo mají genetickou mutaci a jsou dispenzarizovány. Tak ty ženy mají speciální protokoly, v jakých časových intervalech a jakými modalitami jsou vyšetřovány. A když je to samozřejmě žena, která si našla bulku v prsu, tak to vyšetření děláme okamžitě, bez nějaké čekací doby.